před nulová. Možná jste si všimli mý měsíční odmlky. Chystal jsem pokračování testu kotoučů, jenže začalo zase mrznout a v garáži se nedá být několik hodin v kuse. Tak jsem se vrhnul na jeden dost zajímavý test, který by odpověděl na dost časté otázky, které mi některý z vás často kladou. Ten je z 90% hotovej, ale ještě čekám na dodání dvou vzorků. Jestli nepřijdou do týdne dvou, tak na ně prdím a prostě to už natočím. A tak jsem se rozhodnul pro další, již třetí samostatný úkol. V průmyslu, ale i při domácím vlastnění používáme konektory, a to dost hojně. Když chcem vodivě spojit kabel s přístrojem tak, abychom to mohli neinvazivně a jednoduše rozpojit a případně přepojit, je nejlepší použít konektor. Konektorů jsou strašný mraky a zatímco ty informační konektory vybíráme hlavně podle počtu pinů a dostupnosti, ty výkonový mají trošku náročnější požadavky. Pokud chcem tahat ampéry, řekněme 5 a vejš, musíme dbát na to, aby nám to ten konektor byl schopný přenést bez toho, aby se rozpálil nebo roztekl. Zároveň u nízkých napětí nemáme moc rádi velký úbytky, protože přicházíme o drahocenný výkon. Oba aspekty nám vyjádří odpor, respektive přechodový odpor konektoru. Konektor s nízkým přechodovým odporem, fuj, to je smrad, aspoň, že nám koroňáka, bude vodit ampéry, jako by se nechumililo, prostě bude se chovat jako drát. Ale konektor s vysokým přechodákem, sem ten se rozpálí, začne se roztejkat a v tu chvilku, co bude ještě vodit, bude vodit dost blbě a potom přestane. Proto jsem se rozhodl udělat test těch nejběžnějších konektorů a jejich odporů při prvním a při dvoustým spojení a rozpojení. Budeme mít teda obrázek nejen o funglnovém konektoru, ale i o lehce opotřebeném. Takhle ku příkladu dopadne 10A konektor na 15A. Mimochodem on nepřežije ani ten 10. Počet pinů a pohlaví. Konektory dělíme samozřejmě na typy. Jeden typ může mít ale různý počty pinů neboli vodivých spojení. Třeba XT60 má i svý 3-pinový varianty. Jo. Nebo tohleto HTčko, to má 2-pinový až bůh ví kolik pinový varianty. Nejběžnější je ale jedno nebo dvě. Jsou i samozřejmě 4 a 20 pinový konektory a samozřejmě i víc. Pohlaví konektoru je důležitý nejen z hlediska, že samec zajede do samičky, ale i z hlediska bezpečnosti. Mám tady konektor DIN-T, známý ve světě modelářství, ale i airsoftu. Máme tu samce a samici. Která strana přijde na baterku a která na spotřebič? Myslíte, že je to jedno? Ani omylem. Kdybyste tuhle tu stranu dali na baterku, tak se na to stačí položit klíče, nebo šroubovák, nebo kus alobalu. A v lepším případě začneme svářet a v tom horším případě nám baterka bouchne. Jsou i méně nebezpečný konektory, jako je třeba XT60, kde kdybyste to otočili, tak máte o dost menší šanci na průser. Jeden konektor vládne všem. Víme, že 3 konektory dostali elfové, 7 trpaslíci a tak dál, takže jich bylo požehnaně. Vy byste se tímto heslem ale měli taky řídit, protože pokud si doma trochu víc bastlíte, tak to poslední, co potřebujete, je mít na každý věci úplně jiný konektor a víc řešit redukce než samotný bastlení. Já osobně jsem měl dřív Fastny 6.3 a ve zdrojích jsem měl banánky, tady teda jedu dodnes. Výkonový Fastny u mě vystřídala XT60, která je fakt bezvadná. Přechodnou dobu jsem používal trošku Dýny, se přiznám. Ale co jsem tehdy začal s Airsoftem, kde byla bohužel Tamiya Mini, která je vlastně princip Molex, jakoby z rodiny Molex. Ty Molexy měly už dávno vymřít, jsou úplně strašný. A tak jsem tehdy všechny svoje věci překopal na XT60 a mám svatý klid. Samozřejmě nemůžete upravovat všechny svoje přístroje, takže třeba DC konektoru se pro některé 12V aplikace prostě nezbavíte. Mechanická odolnost a opotřebení. Většina konektorů je mechanicky odolná adekvátně vůči svému přenášenému proudu. U některých z nich můžeme například najít i vodotěsné varianty, třeba DC konektor se dělá ve vodotěsné variantě se závitem. Ona voda by až tak moc nevadila při malém napětí, ohledně její vodivosti, ale problémy nastanou, když konektor zoxiduje, což způsobuje právě elektrolýza způsobená vodivostí vody. Takže když se budete koupat ve slaném bazénu s 12V
plastovým konektorem, tak ten konektor se vám kvůli elektrolýze za pár hodin rozpadne na prach. Dále máme konektory se zámečkama a bez. Výkonový konektory často zámečky nepotřebujou, protože sami držejí vlastním třením. Ale třeba takovej Faston mívá zámeček, nebo spíš západku, která ho trošku drží. Třeba tam je, a tenhle ten je STSM, mají zámeček, co se musí zmáčknout. A jinak konektor nejde rozpojit. A o potřebení konektoru? To je docela zajímavý téma. Konektory mají kontakty buď to jednostranně odpružený, anebo pevný. Ty pevný, budíš zde například příkladem USB, a trochu i ten plochej Faston, jsou dobrý akorát pro prvních pár desítek spojení a rozpojení. Pak už se trošku vymelou a jejich přítlak je horší a horší. Konektory s jednostranným odpružením můžou, ale i nemusí být spásou, protože pokud je odpružení jen plech namáhaný ohybem, což je například u... Já jsem ho tady někde zašantročil, on je hrozně prtělej. Což je například u těchto pinových hřebínků, tak časem ten plíšek se vymačká a ten přítlak taky bude stát za prd. Příklad další jsou například tyhle ty ESTčka, nebo je STXH, třeba nejznámější, který se používá při balancování baterek. Dobrý přítlak vám zajistí třeba XT60, která má ty odpružené kontakty dost tlustý na to, aby se natrvalo neohnuly. Ve skutečnosti se její odpor s opotřebením snižuje, protože ty dosedací plochy se vymílají a mají čím dál tím menší, větší styčnou plochu. Třeba DIN-T, ten už je, řekl bych, v mém případu na svém vrcholu. Jeho kontakty se sice oleštily a on má lepší odpor, ale pružinky už nemačkají, nebo pérka už nemačkají tak, jak by měly. A myslím, že po dalších 200 spojeních a rozpojeních už bude odpor toho konektoru zase malinko stoupat. Čím starší, tím lepší teda platí hlavně u těch XT60 a u banánků, které jsou koncipovaný dost podobně ty XT60. Samozřejmě banánek tady byl hodně dřív. Než se vrhneme na výsledky, tak si něco řekneme o těch jednotlivých konektorech, respektive jejich rodinách nebo kategoriích. Tady máme konektory, někdo by řekl, hele, Vago. Ani jedno z toho není Vago, oboje je nějaký off-brand, to znamená, že to nevyrobila přímo firma Vago. Tady ty, lícnový záklapkový Vaga, lícnový znamená, že jsou na měkký drát, jsou docela v pohodě, jo. Dokonce, co jsem docela čuměl, když ho zaklapnete, tak ten drát z toho ani nevyškubnete. Jo? Ty lícnový Vaga docela držej. Jo, byl jsem tím překvapený a tlačil jsem tím proud a jeho odpor byl docela v pohodě. Tady ten falešný Vago by zvládnul kolem 17-18 amper, píšou tam teda 32 tuším, takže no aspoň něco, když už nic. Stejně tam nestrčíte žádnou čtyřku drát, si myslím už. Bude tak na 2,5 podle toho, když necháte izolaci tady, tak to bude tak na 2,5. Pak tu máme tuhletu čokoládu, která je v provedení mačkacího kontaktu, zmáčknu, strčím drát, odmáčknu. Tady, jestli se nepřilepil, přilepil, já už ho nevodendám, tady ten vodendám. Jo, takže ten funguje tak, že zmáčknu, vložím drát, odmáčknu. Má i trošku ochranu proti vytržení, jo, ale je rated, nebo má na sobě napsaný, že je na 10 ampér a těch 10 ampér opravdu nepřežije. Bezpečně přežije tak 4 ampéry maximálně. Takže to máme takový jakoby rychlost spojky. U těch jsem netestoval samozřejmě rozpojení a spojení 200x, protože by to nemělo žádný význam. Trochu podobný jsou pak ještě kabelový spojení. Docela poslední dobou se hodně ukázaly. Jedná se o smršťovací bužírku, která má v sobě pravděpodobně bismutovou pájku, respektive cín. A vy vlastně tam strčíte dráty z jedné strany, z druhé strany, vemete si LED lampu nebo horkovzdušku a prohříváte to. Schválně jsem zkusil jeden prohřát blbě a jeden prohřát dobře. Tady máme ten blbě prohřátej. Ten cín se vůbec nerozlil, nespojil to. Vůbec. Tohle to je ten cín, jo? Takže tohle to byl špatně prohřátej. Tohle to byl dobře prohřátej a ten spoj je stejně kvalitní, jako kdyby to byl prostě celistvý kabel. Zároveň to tady má izolaci, nebo respektive těsnění. Tohle to modrý, to je těsnění, to se vlastně rozlije po té izolaci toho kabelu nebo drátu
a to těsnění jako těsní docela v pohodě, to jsem tak koukal. Takže tyhle ty drátové spojky jsou docela v pohodě, pokud chcete rychle a vodotěsně spojit nějaký dva dráty k sobě, ale musíte to pořádně prohřát. Jo, pokud to uděláte lážo plážo, tak vám to tam bude jenom jiskřit a tohle to se vám neslije. Pak tu máme konektory používané v modelářství. Tohle jsou tři různé XT60, které jsem koupil. XT, potom ještě dělají se ještě XT90, které jsou nominálně na 90A a ještě XT30. Tohle je Dean, ten taky znáte, ten už jsem vám ukazoval. A tohle jsou konektory, takzvaný bullet konektor nebo kulkovej konektor. Tohle je 3,5 a tohle je 4. Kdo znáte rozměr banánku, tak víte, že banánek má taky 4 mm a ano, banánek je s tímhletím kompatibilní. Tyhle ty bullet konektory se používají pro ESCčka od brushless motorů. Vlastně, když spojujete bezuhlíkový motor s jeho ESCčkem, s jeho jakoby kontrolérem, tak tyhle ty konektory se používají. Tyhle ty konektory se používají na baterky, na nabíječky a na výkonové aplikace. Osobně já všude cpu to XT60 a jsem s ní náramně spokojený. Nikde nemá žádný vyhřívací přechodový odpor, ty XTčka prostě držej, mechanicky jsou i taky docela dost odolný. Jo, mám je hodně rád. Ty Deany, ty jsou takový, jsou menší, to je jejich výhoda, ale bohužel mají dvě nevýhody. Za prvý, když se pájejí, tak se hodně roztejkají a jejich odpor přechodový je horší než u té XT60. Z tabulky si potom přečtem, že vlastně Dean má odpor přibližně 1,47 mΩ, přičemž XTčko má třeba 0,45, jo, což je vlastně třikrát míň. Takže Dean je opravdu horší než XTčko. Pak tu máme fastny. Lidi je hodně často nazývají jako autokonektor, protože fastny se hodně používají v autech. Mám tady běžný 6.3 a schválně jsem koupil jak mosazný, tak pocínovaný. A zjistil jsem, že mezi nimi je opravdu slušný rozdíl. Pak mám samozřejmě 6.3, 4.8, 2.8 a kulatou 4. Kulatej fasten se například můžeme najít často u jednotek centrálů, jo, v autech, nebo například Favorit, ten měl taky něco hodně podobného tomu kulatýmu fastnu. To byly konektory, které byly velice odolný proti častému rozpojování spojování. Jo. Pak tyhle ty plochý fastny, ty samozřejmě známe, z hodně aplikací se používají na každém rohu v podstatě, mají to i olověné baterky pro menší výkony, třeba pro UPSky a tak dále. Pozor, ty UPSkový, třeba zrovna ty 7Ah, ty mají někdy 4.8 a někdy 6.3, jo, to je takový ošemetný s nima. Pak si ukážeme, jaký je rozdíl mezi cínovým a mosazným. Pak jsem si připravil tyhle ty konektory, tady to máme běžný cinč, nebo RCAčko tomu někdo říká. Jsou to konektory, které se používají pro přenos audia a videa do, no spíš signálový, jo, jako ampery se tím většinou netahají. Tohle to je zrovna opravdu nejlevnější cinč, který seženete, samozřejmě, že je pájecí, jo. A jako není, kdo ví, jak robustní, ale jako docela to ještě s ním jde. Tohle to je HT508, ten se používá v průmyslu na svorkovnice u přístrojů, kde se předpokládá, že ty svorkovnice nebo ty přístroje se můžou měnit, jo? Třeba regulátory a takovýhle věci, některý analyzátory a takový, prostě mají tyhle ty HT508. Je to spíš průmyslový konektor, jako běžný smrtelník se s ním moc nesetká a dělají se v provedení od, viděl jsem 2 pin, viděl jsem tuším 8 pin nebo kolika, viděl jsem i samozřejmě o hodně další, takže tyhle ty HD08 se dělají opravdu v různých dílkách. Pak tu mám JST-IMC. To je takový konektor používaný v modelářství. Má docela nevýhodu v tom, že se dá otočit a docela dost snadno a on i jako relativně zapadne. Tohle to je správně. A to zacvakne, ale můžete ho otočit. Jo, což není kdo ví jak nejlepší, takže já se to sem, i MC se moc nepoužívá, díky bohu. Pak ještě existuje STSM, to je ten s tím zámečkem, ten jste taky mohli možná někde vidět. Používá se třeba hodně podobně, se třeba používá v tiskárnách, jo,
na spojení nějakého senzoru s řídící deskou a takovéhle věci. Používají se buď to ty SMK nebo jim hodně podobné konektory. USB typ A známe úplně všichni. Je to vlastně ta počítačová strana, ta kabelová strana. USB typ A nemusím vůbec vám představovat, prostě 5 V data plus, data minus a jedem. Velice široce používaný konektor, který umožnil ohromnej rozvoj spotřební elektroniky a malých periferií k počítačům. Pak tu máme DC konektor. Já jsem se teda rozhodl testovat 5,5×2,1, což jsou ty častější, pak ještě 5,5×2,5. Ten druhý rozměr je vlastně velikost tohoto středového pinu, toho kolíku, který vede plus, u Japonců minus, bohužel. Jo, takže ten středový, pokud je 2,1, tak je to 2,1, pokud to je 2,5 tloušťka, tak je to 2,5. Teďka DC konektor de facto může za to, proč jsem se rozhodnul pro tady ten test. Jo. Protože jsem jednou přišel k věci, kterou jsem někdy nechal bez dozoru a její konektor dopadnul takhle, tohle to bylo asi 5-8 ampér tak nějak. Jo. Takže tahle ten konektor může za můj test. Je to konkrétně tahle ten provedení a je to vlastně, dá se odšroubovat a máte tady pájecí kontakty. Jo. Tenhle ten housing, ten není kdo ví jaký, nechá se dokonce i promáčknout. Ty pájecí kontakty taky nejsou kdo ví jaký, ale co je nejhorší, je to, na čem záleží, to jsou ty styční plochy. Tohle to se protáčí, tohle ten válec, jo, ten vnitřek, ten je úplně strašně udělaný. Prostě tady ten opravdu nedoporučuju. Potom má lepší alternativu, která má taky pájení, taky šroubování. Ono teda tam ještě byla pružinka, která ulehčí těmhletěm kabelům. Ovšem ta pružinka se mě tam dost hádala s těma dvouma drátkama, když jsem to upustil, takže jsem ji sundal pro to moje testování. A navíc stejně jsem to testoval se sundaným housingem, protože jsem to měřil čtyřvodičově. Drátama jsem vedl proud a napětí jsem měřil přímo v místě spojení drátu a toho vývodu, toho konektoru. Potom máme šroubovací. Ty se používají celkem dost často, já mám taky docela rád, protože prostě ufláknu kabel, přišroubuju a je to hotový. Bohužel nemůžete za ten kabel moc tahat, protože časem to z toho vyndáte. Takový řešení velice jednoduchý, někdy se naskytuje tohleto. Jsou to vlastně konektory, ze kterých už leze nějakých 10 cm kabelů. Ten kabel je bohužel strašně tenký a tenhle ten konektor zvládne 2 ampéry maximálně. Jo. A ty 2 ampéry ne kvůli tomu, že by ten konektor samotný stál za prd, ale kvůli těm tenkým drátkům, co z toho lezou. Úbytek je úplně obrovský na tom. Jo. Ale chápu, že pro nějaký maloproudý aplikace to je vhodný, navíc to vypadá docela hezky oproti tady tomu šroubovacímu. Takže asi tak. Tady ten často najdeme jako zdrojovou, případně spotřebičovou část. To samý tady ten se používá spíš hlavně u toho bastlení a tady ty jsou relativně nový, stojí hodně za prd. Poslední představitel rodin konektorů je banánek. Banánek se nachází ve zdrojích, nachází se v laboratorních zátěžích, v různém prostě laboratorním příslušenství. Multimetry mají taky banánky, ale v izolovaném provedení. Zdířky banánkový, já osobně mám nejradši tyhle ty a můj test mě v tom utvrdil, že jsou fakt dobrý. Jediná nevýhoda, kterou bych jim vytknul, je to, že tohoto šroubování je úplně na prd, protože když sem strčíte nějaký drát, tak ho stejně vytlačíte tímhletím, jo, takže tam prostě musíte strkat packy neboli vidličky. A jako, abych měl doma hromadu banánků a k tomu ještě dráty s nějakýma vidličkama, jo, tak to mě může. Takže tohoto prostě nepoužívám, používám tu zdířku, která je k tomu samozřejmě určená. A ty jsou v pohodě. Pak jsem našel tohleto průhledné provedení. Někdy jsem ho viděl tuším u Audia, jestli se nepletu. To je docela zajímavé provedení. Tady máme falešný zlato, ale jeho vnitřek je strašně napet udělaný, že vlastně při jednom spojení máte plácnu miliohm, jo, při druhém spojení 4 miliohmy. Jo. Prostě ten vnitřek je takovej divnej a nemá konzistentní odpor. Ale když už ho má konzistentní, tak je dobrý. Pak jsou tyhle ty dvojitý, ty jsou taky docela oblíbený a v mém testu jsem shledal, že jsou i v pohodě docela, jo. A dokonce, jestli se nepletu, tak tady mají zdířku. To
potom je tenhle ten. Ten jsem taky často vídal. Ten není nejlepší, není a samozřejmě ani nejhorší. A ten už teda nemá falešný zlato, bude nějaký nikl, nebo možná zinek, těžko říct. A dá se to s ním. Tenhle ten, ten je hrozně lehonkej, hrozně levnej a tomu odpovídá i jeho kvalita. Já když se pokusím rozšroubovat, abychom viděli ten vnitřní prostor. Tady samozřejmě závit je plastový, jo, tady ten. Ten jeho vnitřní prostor je docela napitel. Jo, žádná povrchová úprava, nic. Prostě je to takový, takový divný odlitek. A tomu odpovídá i to, jak on vede proud. Banánky. Samečkové. Ty mají, dá se říct, že tři provedení. První, druhý a potom třetí je takovej jakoby kus kovu, který je rozčtvrcený. A ty stoje za prty jsem ani nekupoval, protože bych byl akorát nakrklej, že jsem za to dával peníze. Takový ty rozčtvrcený jsou opravdu strašně napitel, já je nesnáším, když je někde vidím, tak je hnedka vyhodím. Pak vlastně existuje ještě jedno provedení s dvoma plechama, takhle plech a takhle plech, a ty taky stojí za pytel, protože vám vylágrujou zdířku. Takže jediný dvě provedení, nad kterými můžeme přemýšlet nebo uvažovat, jsou tyhle ty lamelový provedení a tohleto s těma obručema. To lamelový provedení vlastně má výhodu v tom, že vy to strčíte do toho otvoru a oni ty lamely se jakoby zmáčknou, jo, zároveň tady ten klobouček většinou zaleze trošku dozadu a ta lamela vlastně vodí po celém obvodu, se vlastně obejme, pokud je teda samozřejmě správně udělaná, a ona po celém obvodu obejme tu zdířku. Jo, ty lamelový mám hrozně rád, oni prostě vodí v ohromný proudy a ani se prostě nevohřejou. Jo, ty lamelový mám fakt rád. Tohle je Hirschmann koupený v Česku, tohle je čínský lamelák. Krom toho, že červená není tak moc červená, tak mezi nimi není žádný rozdíl, jsem zjistil, což si ukážeme. Nebo ten rozdíl tak prťavej, že nemá cenu o něm ani mluvit. Potom tohleto provedení, to využívá takového zvláštního triku. Vlastně tady to je celý otočný na tomhletý osičce. Jo, je to vlastně plech, někde najdeme jeho šef, tady máme šef, jo, co se stane, vy po zasunutí se tyhle ty plíšky se zmáčknou, oni vlastně z oblouku udělají obdélník, protože obdélník má v tomto případě větší poměr obvodu ku dílce téhle strany, takže oni z oblouku se vlastně stane obdélník a oni, jak se zmáčknou, tak se samozřejmě tady ten plíšek roztáhne do těchto stran. Jo, roztáhne se to jakoby takhle axiálně. Jo? A to samozřejmě způsobí, že on se nebude už takhle volně protáčet, ale bude brzdit vůči tomu konektoru. Takže tady a tady vznikne o mnoho lepší přechod. Zároveň tím, jak on se zmáčkne, tak se utáhne i radiálně. Takže vlastně ten proud se bude vodit nejenom tady po obvodu tyhle kružnice, ale vlastně po tajtom celém válečku a i po tajtom celém válečku. Jo, je to docela chytře vymyšlený, musím říct, ale praxe ukázala, že to není úplně nejlepší řešení. Tady potom mám tenhle ten a je to falešný zlato, co se leskne až moc, tak to je opravdu na prd z Číny. Jo. Oni vám říkali gold plated, tohoto nevidělo zlato ani z letadla a hlavně je to vyrobený s takovou tolerancí, že to de facto nesplňuje to, co by mělo, respektive nedělá to, co by mělo, nevyužívá tady toho triku, té roztažnosti toho plechu a jeho odpor je úplně hrozný. Já jsem si pro vás přichystal takovýhle tabulky, mám tuhletu s běžnýma konektorama a potom ty, kterých bylo hodně variant, řekněme toho, co můžeme spolu spojit, tak jsem si pro ně přichystal ještě takovouhle tabulku. Jedná se vlastně tady v tom případě se jedná o odpor při prvním zapojení a odpor při dvoustém zapojení, jo. Jak vidíme, odpor se většinou snižoval, protože, jak jsem říkal, ty hnusné povrchy se vymelou a pak držejí líp, jo. A tady máme odhadovaný proud, bohužel. Máme černobílou laserovou tiskárnu, barevnou máme v práci, to jsem teďka nestihl nějako, že bych to tam vytisk, takže to je černobílé, samozřejmě já mám to dám na obrazovku barevně. Tady to máme kombinace těch jednotlivých banánků, tady máme kombinace těch jednotlivých DC konektorů. Tenhle ten roztejkací jsem vyřadil, protože ten konektor měl každou chvíli úplně jiný kontakt.
prostě neskutečně nekvalitní konektor, takže jsem ho prostě vyhodil, jo. První spojení rozpojení měl plácnu 10, druhý spojení rozpojení měl 20, jo, třetí měl 15 a tak dále, prostě šíleně nekonzistentní konektor, čili prostě byl vyřazený. Tady máme opět odhad proudu, takže vidíme, že ty DC konektory zvládnou v ideálních případech kolem 10 ampér, ale víc ani náhodou. Doporučuju je spíš používat do těch 5 ampér. Tady se vrátíme zpátky k těm konektorům. Zjistil jsem, že XT60 by zvládly mým odhadem kolem 30 ampér až 47 ampér naprosto s přehledem. Já jsem to počítal podle toho, že vlastně, aby na nich byl ztrátový výkon 1 W. Takže vlastně ten 1 W, jako ten se moc neprojeví, ten plast se nerozteče a to teplo většinou odvedou ty tlustý kabely, které z toho půjdou, jo. Samozřejmě XTčko můžeme rozpalit trochu víc než 1 W, ale prostě tohle jsem prostě bral prostě pro všechno 1 W. Takže XTčka ty zvládnou opravdu těch 60 ampér v dobrých podmínkách zvládnou. V nějakých amatérských podmínkách, v nějakých obyčejných, kdy máme z toho tenký drát, já nevím, nějakou 4-6, tak v takovém případě bych tím tahal těch 40 ampér. Dean, to je konektor, je na tom o dost hůř, vlastně dvakrát hůř než XTčko v tomto případě. Jo, a ten Dean opravdu doporučuji do nějakých 20 ampér. Víc už bych ho nepoužíval, protože je taky z toho důvodu, jak jsem řekl, on se docela rychle vymílá. Tady máme ty naše Vago principy, k tomu už jsem něco řekl, prostě tady to nějaký 4 ampéry, víc ne. Tady máme kulatý Fasten, ten mě velice překvapil. On de facto ten kulatý Fasten funguje na velice podobném principu jako banánek nebo XTčko. Jo, prostě vodí po celém obvodu. Tady v tom případě konkrétně pruží ta samice. Jo, to má tady ten ohebný plech, ale jako to, že vodí po obvodu, tak je vlastně mačkaný ze všech stran a to z něj dělá velice robustní konektor. Takže já se přiznám, já asi přestanu v některých případech asi zahodím tyhle ty plochy 6-3 a všude tam naházím tyhle ty kulatý konektory. Samozřejmě na ty fastny se dělají izolační takový návlečky, jo, který vy tam vlastně navlíknete ideálně předtím, než ho zakrimpujete. Potom se to dělá většinou blbě, když už z druhé strany něco je. Takovýhle izolační návleky z obou stran a pak jsou velice dobře izolovaný a nemáte riziko, že se někde dotknou dva póly mezi sebou. Tady vidíme, že ta 2.8 byla taková už nic moc, 4.8 taky. A tady máme zajímavé srovnání, tady bohužel to není vidět. Tohle je pocínovaný, tohle je mosaznej. Jak vidíme, ten pocínovaný měl v něco menší odpor než ten mosazný. Takže se dá říct, že ty pocínovaný, to znamená tyhle ty šedivý, vám dají větší proudy než tyhle ty mosazný. Já už jsem se setkal i často s tím, že ty mosazný prostě zvoxidovaly úplně šeredně, byly zelený, jo. Přitom ty cínový, ty v podstatě byly jenom trochu špinavý a rozhodně vodily víc. Takže u těch fastnů v tomhletom testu bych doporučil spíš ty cínový. Cinč, tady není o čem mluvit, to je prostě šajze konektor, který prostě nedrží moc dobře, lehko se vyvyklá, jo, že zvládne nějakých přibližně 12 ampér, to je sice pravda, ale časem, když ho budete spojovat, rozpojovat hrozně často, tak se vám strašně vyhřeje. Jo. Jeho odpor sice klesnul s tím dvoustým spojením rozpojením, ale taky dost si myslím, že klesnul jeho přítlak. A já si moc dobře pamatuju, když jsem kdysi dávno, když jsme pouštěli ještě z VHSek a tak dále, tak ty cínče jsem prostě mačkal kleštěma, aby měli vůbec nějaký kontakt, jinak vám obraz skákal a takovýhle věci, zvuk byl hrozný, jo. Tak vždycky se zmáčknout cínč, znova ho zapojit, pak už to možná šlo, pokud vám to teda všechno nezrušil SCART, který byl taky strašný konektor. Tady to DCčko, o tom už jsem mluvil, ten má vlastně strašně tenký drátky. HT508, ten taky stojí za prd, je STSM a IMC, ty 3 ampéry opravdu převedou. On, ten konektor sám o sobě má potenciál převíst i nějakých přibližně
No, při 1 W 16 A, čili bych řekl tak 8 A, jo. Jenomže nějaký drát, který by vám zvládnul uchladit 8 A, ten tam prostě nezapojíte. To je do nějaký půlky maximálně. Tam zakrimpujete, větší už tam prostě nezakrimpujete. Bohužel, jo. Jumper 254, ten tradičně stál za prd. Jak jsme si řekli, jeho odpor byl šílený. On vlastně původně měl 7 miliohmů, ale po dvoustým spojení rozpojení měl 25. To je nějako 3x, 4x víc. Jo, úplná šílenost. Takže jumpery se opravdu hodí na málo častý spojování, rozpojování jenom párkrát. Jo, a rozhodně tím netahejte žádný proudy, ani omylem. Ten heat shrink, to je ta trubička, jak jsem o ní mluvil. Tady máme správně zatavenou a tady máme špatně zatavenou. Ten heat shrink v podstatě správně zatavený se chová jako drát. Opravdu pájení je z elektrického hlediska velice kvalitní spoj, nepřekonaný zatím z elektrického hlediska, ale musí být provedený správně. Pokud nebude provedený správně, tak je to zdroj poruch problémů. Tak my si ukážeme tu barevnou tabulku, vy si ji můžete stáhnout, dávám na ně nějaký odkaz. A doufám, že z toho videa jste si vzali maximum a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Já už snad dokončím ten můj velikánský test, který jsem měřil snad asi 3 týdny v kuse. A doufám, že nějako po Velikonocích už bude venku slušná teplota, aby se dalo v garáži bejt a já mohl se vrhnout na kotouče. Z těch kotoučů mám připravený řezný, hrubovací a lamelový. Otázka je, jak to měření půjde. Jestli bude v pohodě, tak zveřejním všechny 3 testy. Jestli bude nějaký zádrhel, tak si prostě budete muset počkat, než to vyřeším, ten zádrhel. Takže my se vidíme u nějakého dalšího videa. Bastlení zdar a zatím naschledanou.